V Krakově už 17 let organizujeme festival tradiční a především etnické hudby pod názvem Křižovatky. 2 roky už má název novou podobu Etno Krakov Křižovatky. Snažíme se už dlouho prezentovat různá seskupení z oblasti tradiční hudby, etnické hudby nebo etno jazzu a orientujeme se především na země Vyšegrádské čtyřky. Neustále sledujeme, co se v těchto žánrech v zemích Vyšegrádské čtyřky děje a snažíme se získat reprezentativní zástupce z Maďarska, Slovenska a Česka a pochopitelně silně je zastoupena polská reprezentace. Přirozeným východiskem hudebních hledání a uměleckých prezentací vždy byla hudba z Karpat a střední Evropy. Festival Křižovatky je už plnoletý, letos tedy bude mít 18 let. Začal jako jedna z iniciativ v rámci Evropského hlavního města kultury v roce 2000 v Krakově a stal se jedním z festivalů, které přežily, rozvíjejí se a mají stále větší ohlas. Krakovská festivalová agentura už 2 roky spolupracuje s občanským sdružením Křižovatky. V průběhu let se náplně nebo dramaturgie festivalu výrazně rozvinula. Měli jsme ročníky monotematické, třeba hudba severu, směr jih, cesta na východ, ta byla 2x. A vedle těchto monotematických zaměření šlo vždy i o hudbu střední Evropy. Ta je nám nejbližší a je to na každém ročníku festivalu zřetelné. Téma je nám blízké a v jeho naplňování nám výrazně materiálně pomáhá Vyšegrádský fond. Podobné projekty podporuje a to se týká i našeho festivalu Křižovatky Etno Krakov. V roce 2015 šlo o výjimečný festival vzhledem k propojení s Evropskou vysílatelskou unií a festivalem Eurorádio. Jde o velkolepou prezentaci lidových umělců, říkáme jim i muzikanti světa. Všechno to organizuje Evropská rada pro vysílání. Fúze v loňském roce přinesla ovoce. V červenci jsme v Krakově mohli vidět a slyšet 300 umělců na 50 koncertech. Letos měl projekt název Vyšegrádský cirkus a mohli jsme prožít výjimečné koncerty, například vystoupení Joany Slovinské s projektem Archipelag 2, nebo mohu jmenovat maďarskou skupinu Buda Folkberg. Z hlediska mezinárodní spolupráce i podobného politického myšlení je Vyšegrádská čtyřka celek. A pro nás jako organizátory festivalu je to celek a jednota kulturní. Zdroj jednoty je přirozený, geografický. Jsou to naše společné melodie, písně i uvažování o hodnotách tradic. Kulturní jednota oblouku středních Karpat byla pro nás vždy výchozím bodem a díky Vyšegrádskému fondu šlo o důležitý impuls, posilující to, co od začátku považujeme za přirozené a potřebné. Festival se setkává s velkým ohlasem publika. Lidé v červenci hledají zábavu a koncerty v takovém turistickém městě, jako je Krakov, stejně jako v jeho židovské, dnes multikulturní čtvrti Kažiměř. Díky koncertům v plenéru na náměstí v Kažiměři se sešlo ohromné publikum, které živelně reagovalo během pěkných červencových nocí. Díky tradicím a zavedené značce a rovněž spolupráci s Polským rozhlasem, Evropskou vysílatelskou unií i vedením Krakova vzniká nová kvalita festivalu, nová značka Etno Krakov Křižovatky.
Začínáme se otvírat hudbě celého světa, etnické hudbě všech kontinentů. Chceme nabízet úžasnou muziku z celé zeměkoule, proto neustále sledujeme, co je zrovna nejzajímavější, nejlepší a nejaktuálnější z etnické hudby na celé planetě. V rámci tego formatu na celém světě. Koncerty se konaly také v Technickém muzeu, ale i v prostředí kostela svaté Kateřiny. Tam například společný koncert hudebníků z Mongolska a sboru ze Sardinie vyzněl jako velké hřmění. Zřejmě není v Krakově jiné místo, kde by se tak rozdílné hudební kultury spojily v jeden úžasný zvuk. Perfekci dźwiękową.